Hrozný nález v bratislavskej Devínskej Novej Vsi. V jednom z tamojších bytov našli zakrvaveného mŕtvého muža. Mal bodné zranenia a vyzerá to tak, že zomrel po hádke. Podozrivého už majú policajti v putách. Mrtvola muže ležela podle našich informací v tratolišti krve v 7. patře jednoho z bytových domů v Devínské Nové Vsi. V Garlonce žil 29letý David, podle sousedů agresivní alkoholik. Právě on se měl s neznámým mužem pohádat a pak ho podle našich informací bodnout nožem. Po činu David utíkal za svojí matkou, která vede tuto restauraci v Devínské Nové Vsi, a oznámil jí, že někoho zbil. Matka se rozhodla, že se do bytu půjde podívat. Když viděla mrtvolu a všude kolem krev, okamžitě podle našich informací volala policii. Po Davidovi jako po hlavním podezřelém začali okamžitě pátrat příslušníci pohotovostní motorizované jednotky. Ti ho také během krátké doby našli, nebyl daleko. Zadrželi ho v jedné z hospod v Devínské Nové Vsi. Skončil v poutech a na policejním oddělení. Konania viac informácií nie je možné v tejto chvíli poskytnúť. Ako náhle to situácie umožní, o udalosti poskytneme verejnosti bližšie informácie. Policisté zatím nechtějí mluvit o vraždě. Podle sousedů bylo ale jen otázkou času, než David někomu ublíží. Když se opil, choval se prý agresivně a v domě s ním byly jen samé problémy. S ním jsou teda nějaké problémy? Áno, s ním určite. On je väčšine napitý alebo nadrogovaný. On sa opije, potom vyvádza, nosí nôž pri sebe. Dobrý chlapec, všetko mierumilovný, jak si vypije, tak... O Davidovi jsme i my už točili několik reportáží. Jedna z nich byla například i o tom, že soused čině psovi chtěl odříznout hlavu. Pes jeho útok nepřežil. To berem ako týranie zvierat a proste on je vrah, on je zabijak a nikdy nevieme, komu sa tu vo vchode niečo môže stať. Na koho sa máme obrátiť? Už skutočne nevieme kam. Zda bude nakonec David i obviněn a z jakého trestného činu, to bude jasnější pravděpodobně už zítra. Policisté musí také zjistit, kdo je vlastně zatím neznámý mrtvý. Z Devínské Nové Vsi David Mimra, televize Joj.